Takže ahoj, dneska budeme v podstatě natáčet, myslím, čtvrtý nebo pátý díl Plate Upu, ale dneska budeme hrát znovu tady s Lily. Ok. A kde jsem? Řekněte mi. Ok. Jo, pokud nevíte, jak jsem udělal, tak dášte S. Remove input a aby se sem prodali assets držíte. Pojď, co chceš, salát? Co se ti dělá líp? Salát. No tak tady salát. Dej to tam a Kde? co vybereš? Chceš vybrat si ty? Tohle nebo já? Já. Ok, Tohle nebo tohle? to je jedno. Co to je? Beru tohle. Tohle beru! No, to je... Jej. Tak, já jsem L a proto mačkám L. Upa L. Ne, to dávej sem, dej to sem. Okay. No, takhle. Je to normální. Že se dá všechny židle pryč. Co to je? Co to tady vypadlo? Hej! Booking desk. Papa. To je v podstatě knížka. To je... 0 korun, tak to beru. To zabere akorát místo. Ale ne, já to potřebuju. Tak koukáš, co to dělá. To je nějaký telefon. Třeba beru a udělej. Já už to dělám. Jo a slyšíme, zase voláme přes mobil. Čaume. Já jsem v kuchyni, takže já jsem si vůbec nenachystal kuchyni. Co chci? Salát, to jo. Tak. Hej, co dej do něj špichákem? Tady. Už jsem nachystal nějaký ten salát. Co chce? Jeden chce jenom salát a druhý chce... Salát s rajčetem. Jo. Hej, Já chci si umít. Já to umím, ty vař. Já nemůžu. Vařit. Já nevařím. Tak kupněte. Tady chvíle, když máš salát, tak salát přece taky nevaříš. No, potřebuji. No. Může božit. Jo a zase to stojí na oběd. Jo, zase neobědám. Oni tady potřebují spát nebo co? Ne to, že jsou v noci. Vadí. Je to asi zřejmě zajímá, když jim to vadí. Jo. Hele, dělej tady ten tvůj salát dost. Ten tvůj salát. Dělej. Tak dělej, tak jim to odnes. Já se snažím. Proč to neberu? Počkej. Jo, a máš tam hroznou špínu. To je mi jedno. Když chodíš po ní pomalu. A jo, umít. Tak.
Víš, talířů už mi nedávej. Už někdo nepřijde a mě má přesně 2 talíře. Salát s rajčetem a salát s rajčetem. Tak. Já si tady ještě donesu si mil restaurací. Tak. Máme jeden den hotový. A já jsem nevě... Hej, ale 39. Můj rekord byl 42, myslím. A můj vůbec nevím, proč Dej enter. Jenom značně. však už jsem to dala. Však už tam jsem dala enter, kámo. Já jsem neříkal nic. Jo, Ty jsi tady jakože u mě doma a posloucháváš mě. Ani to, co neříkal, nebo čo. Je, knife. Kupujem, já chci to, rychleji to. Já chci já rychleji. chci umyvadlo. Kupujem umyvadlo. Ale potom tohle. Jo, ale já chci umyvadlo. Ale potom tohle. Konečně budu mít své vlastní umyvadlo. No, Taky by se ti hodilo, aby si měla kam dávat ty talíře teda. to nepotřebuji. Skoro. Skvělý. No, umyvadlo, máme 19 korun. Skoro bychom do dneska mohli koupit jenom. Já chci prostě rychleji krájet. Nám chybí 1 koruna. Já chci rychleji krájet. Já ne. Já nepotřebuji krájet. Já potřebuji umývat. Proč kriminální, když jsi školečko? Nechci být kriminální. Tak co chceš být? Co chce? Nevím. Co chce? Já chci... se hráč. Jo, tady ještě musím. Chce rajče nebo ne? Dejme to na stůl a vezmi si pod to. Chce sklíčit. Dobrý, vítejte v restauraci Bobíka, co chcete? Už něco chtějí. Já jsem omylem říkal, už něco chce. Já už něco chci. Budu... Poslať chcou s rajčetem, poslať, yes. To se mi hodilo. Mám si už vyslechnout taky. Ne. Tak výslech. Jo, já to udělám třeba tady, už mám problém s tím, že potřebuji spát, protože noc. Tak počkej do restaurace, když to spát. A jo, hej! já si takhle to. Dobrčit, tohle beru, dávám vám. Dávám to vám, dělejte, vemte si to a Tak jsme prohrali. A máme 39, takže na to moje věc máme. no jenom, že my jsme... Cože? A jo, my když ten den uděláme, tak dostaneme. No, To jdeme. tady to umyvadlo poprosím. Musíte dát to třeba...
Okay. Aha, já jsem to neměl. Já jsem myslel, že já jsem to právě. Vítejte v restauraci u Bobíka, co si přejete? Řešni rajče, řešni salát s rajčetou. Dobrý den. A dostaneš to rychleji. No, to je samozřejmě. Jo, jemu to... No, dostal to rychleji. Moje rady fungují, kamarád. Řekni salát s rajčitem a dostaneš to rychleji. Já jsem tam dal. Řekni salát s rajčitem a dostaneš to rychleji. Než normálně. Hodnej. Hej, Řekni to s rajčitem a dostaneš to rychleji. Řekni s rajčitem a dostaneš to rychleji. no už jdem bez... To je zlej, hej. Takže to asi stojí méně, když tam bude salát. Dej nejdřív tohle, aby věřili. Jo. Aby věřili. Ale to je jenom salada. Ale odnes to, ať tam nečeká 4 hodiny. Jo, já se snažím. Špína tě zastavuje, že? Ne. Oh no. Takže mám hotový. Tak vodej. Mohla jsem to dát? Já jsem kuchař. Tak dělej všechno. Já ho tam teďka nemůžu dát ty vodou. No. Zase jenom salát. Hej, představ si, Sáry, ale, že jdeš, teda Lily, představ si, že se jdeš do restaurace a tam hnedka vedle tebe mají umyvadlo se špínovýma talířem. Tak se tady rozdělíme my dva, jo. Je to nějak rychle zehralo, ne? Já teďka se můžeme koupit tu tvou divnou věcičku. Tak dej. Jenom zmáčkni. Vydrž. Kam jsi dal tu tvou divnou věcičku, kterou chceš? Semka. Tak si dej. Pojď. Špatně, Míšťo. Ale nebudeme kupovat žádný jiný jídlo. Protože naposledy Jo. jsem kvůli tomu, že jsem tam měl hrozně moc věcí a nešlo poznat, co je co, jsme prohráli. Takže můžem. Jo, sorry. No. Takže... Má vždycky na začátku lagi. Dobrý den, vítejte v restauraci u Bobíka. No a hlavně, že to a jak se máte? Salát s rajčetem, dobrá volba. Moc dobrá volba. Tady u Bobíka, Tady máme nejlepší. toto je nejlepší tady. Toto jídlo je tady u nás nejlepší. Co Jo, prodáváme. samozřejmě. Protože je tak chutné, že jak to jednou ochutnáte, tak se budete chodit do kolečka. Chce salát A nikdy v s životě. rajčetem a chce jenom salát. Už nebudete jíst nikdy jiného. Nikdy nic jiného, už nikdy v životě nebudete jíst. Jak to je delikates. Oba to jenom salát, tak to bude trvat dlouho. Jenom salát? Jo, jenom salát. To nebude trvat, to vůbec dlouho právě. Že? No ale to je přes nejrychlejší věc, kterou tady máme. Když se objednají se... Sakryš! Nemám plný koš. Někdo musí vynést. Nemůžu, hej. Tak tam polož! Polož ho tam! Mám to A je, salada. už to...
Kde to vylíz? Kde to? Ne, do... Zaprčit. Prohraná hra. Půjde nechudný. Já to jdu nakrájet. Chceš nechudný. Čau. Jdi. Tak. Zvedni to. Aha, on to chce, no tak. Co chce? On chce salát s rajčetem. Dávej si tam ten nůž. Kamo. Já jsem mačkal blbý tlačítka, jsem mačkal o místopku. Já nejčastěji mačkám to. Víc talířů chceš? Chceš? Ne, určitě ne. Však já je tady někam To dávat. má to. A nebo víc rajčat. Čemu víc rajčet? Jo. Že stejně nedochází. Já to vím. Nebo ti jako dochází, Má. Ale to tady koupit. tak k ničemu. Ale hodil by se mi stůl, aby se mohl víc odložovat věci. Koupíš ho plus. Jak tady ten. Teďka, tady tenhle, na kterým stojím. To je on. Ne, na tímhle můžu krájet. Jo. Ne, tenhle. Pojď hlídni ho. A já ho tam koupím, ok. Položil a já ho koupím. Tak. Mám víc místa, nice. Teďka startnem den. A já se vezmu co nejrychleji. Nůž. A jdu krájet. Vítejte v restauraci u Bobíka, hlavně zahnuté. Přejte si salát. S rajčetem, ale dostanete to hrozně rychle. Jo, když se objednáte, jasně. Když tak ty rajčeta můžete vyhodit, ne? Co? To nebylo, určitě. Jo, pokud si tohle jenom objednáte, tak už to nedokážete si kupovat něco jiného. Musíte, já jsem debil. Jo, já bych mohla vlastně umít, ale to je... Já jsem uměl. A jo. Jo, to jeden salát, a druhý chce... Já kdy mám nůž? Když jsi vzal nůž? Aha. Aha, no. No, Hele, dělej. pojď. Dělej, debile. Já začnu dělat další salát. Salát a... No tak. No, protože to nestihneme. A my jenom lidí, Ještě jeden. Oni chtějí salát a... To nemáš to? Já Hledám do nestihnu. umývadla. Jo, pojď, jo. Tak no to je, oni ještě 2 lidi, no. Prohráli jsme. Až někdo přišel. Někdy lidi vytlačili. Já jdu krájet. Ještě. Tak. A já můžu chodit. Můžeš přestat. Já jdu... No, tady na... Hele, a nechtěla by ses někdy domluvit, že by si šlo ty ke mně nebo já k tobě? Aby si šla líp slyšet? Na tom miku? Ne? Škoda. Protože na tom mikrofonu si celkem blbě slyšet. Mám úplně jiný hlas totiž. Jaký jiný hlas? No máš jiný hlas, jak to je přes ten mobil a ještě ten mikrofon. No to je jedno. Takže Okay. okay. Natáčíš teďka. Ne. Jo, natáčíš. Ne. To je jedno. Nevadí ti to, že ne? Ne. Co Když mi nebudeš furt říkat Sáru, tak ne. Ještě si budu myslet, že se jmenuji Sára. No. Kdyby jsem ti řekl, že jsem na začátku. Tak mi to je jedno. Ne to ne, já jsem vůbec si dobu, jo. Co jsme hráli spolu.
že i když jsme se potkali? Jo, Super. jsem připravený. L. Už to? Aha, já jsem počkal za všetko. Pokud si objednáte s rajčetem, tak dostanete tak dvakrát rychleji. Jo, má rajče. Tak dělej. Tak. Vidíte, jaká to byla fuška? Fuška. Takže nevím. Jo, to si přijďte, objednejte si s rajčetem, dostanete to dřív? Ne, nedostanete. Jeden to dostane dřív. Jo, tady. První tohle. A tady máte. Jo, jsem já zapomněl. A oni chcou to stejný. Úplně stejně? No tak to dělejme. Pozor. Sakra, můj nůž. Všechno to dáš. Sakra. Jo, tohle beru už. Vidíte, jak to voní tam? Že jo. Potřebuji nějaký ty. Nemám ty. A chce s rajčetem dělej. To nestihneme zase. Kamo, nestihneme. To máme prohranou. Žerte, pane, rychle. Když to dostanete rychle, tak taky žerte rychle. No, Dělejte. žádný flákání. Není to tak šikovný, protože to nezažral dřív, než jsme mrkli. Takže není to tak šikovný. Ještě rajče, protože mám se to rajče, že? Ale řeknu ti, že když jsme se potkali, tak byla náhoda, že jsem zrovna v ten den, kdy jsem natáčel. To on tě potkal. Tak, Dělej, dej mi ten salát, dělej. tak já jsem si to zamluvil, aby jsem si to... Sakra. Objednal se někdo z rajčetem? Jo, objednal. Dop, já jsem omylem vzal. Sakra! Proč omylem vždycky beru to něco jiného? Dop, dělej. Dej mu to. Dělej, okamžitě. To bylo tak těsně. Takže pokud teďka prohrajeme, tak máme nové jídlo. Ale jenom pokud teďka myslím prohrajeme. Příští den myslím, pokud Jo, mluvil Kristen. Start to each day. Takže dáme... Řekl. Vybírá se šipkama, jak máš od čísel. Šipkama. Od čísel šipkama. Ty hlasíš pro tohle? Tak já taky ne. Pro tohle, protože by si jinak musel mít Mixér, co to je? Co, když jsem dostal mixér? Za 60 si můžu koupit mixér. Aha, no tak to je ber. To vypadá hezky ten mixér. Ukáž. Ale k čemu ti bude? Já nevím, ale vypadá hezky. Je to vždy za 9 korun. Chceš ještě dát? Chci další pivadlo na to, aby OK, tak kupuji. odložit věci, to je dobré.
Kam to dám? Dej to Posun ve- to. Dej to vedle. OK. Dej to vedle. No. Já budu mít takhle svý umyvadlo. Sorry. No. Ale ti dám odložovat talíře, které jsou všechny. Jo, ale hodilo by se mi právě, že na to, když tam budeš odložovat a i víc těch talířů právě, že? Ne. Prosím. Já jsem... Jo, ale nepoužívej je, pokud nebude nutný. Jo. To... A dej se je pěkně k sobě, je tam nechci do sebe. OK. OK. Můžu. Sakra. Já jsem si nevzal nůž. Dejte v restauraci u Bobíka. Ale u Bobíka je nová akce. Kdo si objedná s rajčitem, dostane to 2x rychleji. Oba dva! Tak toho si musíme pospíšit. Dělej, musíme dát do co nejrychleji. Se snažím. Jo, Ne, já potřebuju ten... A pardon za zpoždění, nebo oni chodí nějak moc rychle. No tak vybral. Co to je? Vážně, hrozně rychle choděj. Však, to nemáme šanci. Co jsme to tam vybrali? A co budeš muset mít něco vysadit? Zase ta akce, kdo si objedná rajče, je nyní u konce. Už si nikdo neobjednávejte rajče. Nyní už to je úplně dostanete to stejně rychle jako pokud teda nebudeme mít to hroznou to No, prohřaný. Jsme neměli hlasovat pro tam. To bylo asi, že nám bude víc chodit lidi. To bylo 100% chození, aby nám chodili lidi, ne? To bylo, Jo, aby nám chodili víc do restaurace. Jo. Bylo 100%, hej. Ale pizza, jo! Pizzu, uděláš jednu pizzu, budeš mít z ní 4 kousky. Mega, pizzu, jo! Teďka budeme dělat pizzu. Pizzu. Pizza. A máme nový tohle. Hele. Beru pizzu. Tak, co chceš za mapu? Je tady nová ještě mapa aj. Tohle je, myslím, tak kterou... Tohle je on tady, no. A pokud je tam velká kuchyň, tak to je nejlepší hlavně. Sorry, počkej, já jenom udělám jednu věc. Tady pospojí box. To si mi řekl Zlary? Teda Lily. Teďka. O, ty se hezky pustí. Tam vyjede. A co mi vyjede? Mix. Kam mixer? Mixer. Nevím, já ne... Chceš mixer? To je random, co mi vyjde. Tak to si nech jistě, že to nemáš mixer. Já už mi potřebuju, ale tři, aby jsem mohla něco smíchat, chápeš? To je nějaká divná restaurace. Co jsi chtěla? Enter. Jenom zmáčkni Enter. Tak. Já vím. Ale nedělala. Musíme Tady. Počkej, potřebuji umyvadlo. Sorry. Potřebuji umyvadlo od sebe. Já budu umývat talíře a ty si dělej, co chceš. Já ale potřebuju, ale... Nepotřebujeme 2 umyvadla prostě. Jo no, je tak ok. Viděl jsi to. Co? No jo! Jo, ale to je stejný jako já můžu udělat tohle, hele, to je stejný jako já můžu udělat tohle. Ne, nemůžeš to udělat.
vážně, a jak to, že jsem teda udělal? Hele, tady je nějaká bubina. Co? Cooking Rest, jo. Já to chci. Sáry, víš, že tahle hra je pro 3 lidi? Lele? Víš, že tahle hra je, myslím, určená pro 3 lidi, ne? Protože jeden tady tohle dělá, druhý tady peče a třetí tady to smetí dává pryč. Pokud nevíš, jak jsem tam dal ty odpadky, tak to bylo právě... Ty jsi to koupila? Jak to je za 0 korun? Ale akorát to zabírá místo, hele. To je jedno, mně se to tam líbí. Třeba si můžu objednávat pizzu, budu u toho stát a budu říct. To není ono. Dobrý den, objednávat. To není možný. Pizzu, pošle jim pizzu nějakou pizzu. No a co, že to není možný? To nejde. Dobrý den, tam je pizzerie. Hele, jak chodí, divně. No, co chcete? Co chcete? On chce pizzu prostě, já nevím. To vím. Prostě pizzu. Všichni chcou stejnou pizzu. Všichni chcou pizzu. Stejnou všichni. Dobrý den, objednete si pizzu nebo pizzu? Máme tady na výběr dobrou nabídku, pizzu nebo pizzu. Oni chcou oba pizzu. To dává smysl. Co? Já to... Nevěřím. Máš tam ještě nějaký pizza, jsem ti tam. Chcete pizzu, jasně. Proč byste nechtěli pizzu? No, když je tak dobrá u nás. Když chudá pizza. Sáro, ale... Ty jsi pěkný, ale pěkný. Tak sorry, no. No tak když nejsem sára ani trochu. Dělej, já jsem to uměla postrčila, dělej. Sakra. Já nemám talíře. Tady je talíř, Tady to. beru. Mám prostě pizzu. Až ty debilní talíře dáš někam jinam, tak ti co můžu dát. Já se ježišmarja, tak já ho dám pryč, ale já nemám kam. Prohraná hra. Já nemám kam ho podložit, ne. Já nemám kam podložit. Máš ho tam. Dej ho tam. Tady, dělej. Tak dej ho tam. Můžu položit spíšně tam. A ty jsi měl tam. Jak jsem... Tam je talíř. Ne. Dej ho tam. Dej ho. Vem ten talíř. Hrozný zmatek. No ty jsi ho nechtěl pustit, já jsem nechtěl pustit tebe tam. Ale musíme přesunout tu debilní, ty talíře k tobě. Enter, zmačkni. Enter. Však já ho mačkám. Nemačkal vás. Já ho mačkal. Jo,
Nový talíře potřebuju. Proč? Já zase teprve říkám dávat, tady si dávat. Tak nový ještě umyvadlo. No potřebujeme umyvadlo, odnožovat si to. Tak já ti nevím, já ti dám Prostě potřebujeme tady a umyvadlo ti, aby se ti líbilo, dám tak. Ne, nebo dobrý nápad. Dej mi to umyvadlo a dej ho. Tak. Proč jsi se dal do... Můžeme? Já jo. Jo, ty už si dál, co píš. Dobrý den, vítejte u... Jak se jmenuje? Bobika. To vím asi, když tady nic jiného nemůžu ani udělat. Nevím. Vynes tu pizzu, ať můžu začít dělat. Ať můžu začít dělat. No. Tady umývám dole talíře. Tak si pospíš, dones to. Oni nemůžou dělat nic jiného. Jo, ten kousek pizzy by se chtěl, ne? Tak jestli tady udělám pizzu pro nás. Pokud to stihnu. Tak. Dej mu tu pizzu tak sedni si a popovídáme si o tom, jak nám to tady jde. Tak, pojď. A popovídáme si o tom, jak nám to tady jde. Tak jak myslíš, že nám to tady jde? No, tak si dáme tu pizzu. Ham. Ham. Už jsme jí snědli. A to bylo nějaký rychlý. Já to vím. Ty a já umíme rychle jíst. Já jsem si říkal, že jsem se tam nějak sekal. Chceš další umyvadlo? Ale jinak bych ho brala, ale není kam dát. Je? Když tohle dáme semka. Co kam? Tohle. A tady budeš mít ještě místo, ne? Přece. No, tak jo no. Sice nevím, proč dál si umývadla. Protože jsme šílení. My jsme spíš umývárna. Umývárna u Bobíka. Jo. No tak dejko, už konečně. Já jenom jdu do res. Dobrý den, vítejte v umývárně u Bobíka. Co si dáte v umývárně u Bobíka? Umývárna. Chci to mít prádlo, my vám ho plně umyjeme. Jo, to my dokážeme. A my tady tolik, tak máme tady tolik umyvadel, že není žádný problém. Ano. Dobrý den, vítejte v umývárně u Bobíka. Chcete umýt prádlo, není žádný problém. Můžete nejíst jinak. Cože? To s... Potřebuje oblečení. To bude asi lepší. Já taky myslím. Aby jsme tady nedostali
žádný špatný to, že tady jsou nazí lidé. Jo. Počkejte, musím trošku počkat, tady to bude něco dávat. Tady na... Dobrý den, co chcete? No já jsem myslel, že chci. No, to jsme přesně věděli. Dobře, u nás Umývárně u Bobíka. dokážeme udělat jenom pizzu. A co byste si jiného navíc dali, když je pizza? Jiné jsem nevěděla. Tohle se všimli. Dobrý den, co chcete? Nečekaně pizzu, kterou nemám kam dát. Ne! Prčit. Já to chci odložit, tak? Beru tohle, beru. Ne, polož to! Kámo, polož to! On to nechce položit. A budeme šetřit na tyhle, jo? Aby se byla rychlejší. Počkat, this bird do not running in the jo, to je pro tebe tohle. Tohle je pro tebe, tyhle boty. Okay. Budeš rychleji chodit. Budeš naspídovaný jak Sonic. Ne, Sonic, ne. To je prostě rychlá. To je prostě rychlá. Jak se... Počkej. Kam jsme dali ty víc těch talířů? My jsme si žádný nekupovali. Já vím, ale jakže kam zmizeli? Teď jsou tady. Na návrh. Však kde? Jaký návrh? Teda kde jsou? Tady jsou u mě talíře. Teda ne, tady ne. Co? Tady nejsou talíře. Chceš tohle? Ne, A co to dělalo? to jenom změnilo věci, co si můžeš koupit. A co když tam bude další? Umyvadlo? Jo. Jo, tak to uděláme, ale potom nebudeme mít na umyvadlo. No ale zítra a zase později si získáme. Jo, tak jo. Takže kup to, já se nachystám. Kup to. Podrž O. Já vím. Ne, dole. Nice. Ne, potřebuji mít tu. Jo, O. Když na to a drž O. To nejde. Proč to nejde? Já nevím. No tak to prostě nefunguje. Tak já to udělám, no. To bude asi tím, že je to můj server. No jasně, ale já tady bydlím. Ha. Počkej. Hej, ale tady není. Jsem tady u popelnic. To je bezdomovec. U Bobíka. Co to je? To... Aha! To speedy service. To podle mě to je taková tata, ne? Že oni přijdou, objednají si. A sednou si. Ne? To je za 60, tak ne, no. To je za 60, pojď. Můžu začít? Jo. Dobrý den, vítejte u umývárně u Bobíka. Co si přejete? Pizzu? Přejte si pizzu. Na čem tak dlouho přemýšlíte? Tady doporučuji pizzu, aby si jistě nechcete. Jo, a tady u nás dokonce, kdy Jo, si objednáte pizzu, tak vám ji doneseme co nejrychleji, co umíme. jo. To platí skoro u všech prvních zákazníků, ale jenom na skoro u všech jenom prvních zákazníků, ale to U 4 prvních zákazníků. jo, u 4 prvních zákazníků, co jste vy a potom vy, dobrý den.
tady máte jeden a... Tady. A vy jste nechtěli, to chtěli tady tyhle. Omlouvám se. Oni chcou taky. Tak rychle, dej to pryč a ještě jednou to tam dej. To nejde přece. Aha, já jsem spálil pizzu. Ne, ty jsi spálil naši věc. A ne! Prohrá. Ah! Já nejsem... A zaplaťte. Jo, zaplaťte, ale... Cokoliv si přejte, a zaplaťte za to, ale nebo to nedáme stejně. Ano. Takže nám to začalo přijít. To jsem já, aha. Jsi ve mně. Jo, to zní tak divně. Že v tobě, jakože jsi tvoje děcko, nebo čo? Boj. No říkala si, že jsem v tobě, ne? Tak co je? Už nejsi ve mně. Můžeme. Jo, můžeme. A já jsem chtěla. Vítejte v umývárně u Bobíka. Tady máte hezký výhled na to, jak já to připravuju, ale nekoukejte se, protože byste se potom poblili. Jo, Ještě nás potřebuji. dobrý den, vítejte v umývárně u Bobíka, dejte si pizzu a vím, co děláte. Co si přejete? Je velmi nečekané pizza. To je divné v naší pizzerně, že se ještě nikdo v životě neobjednal pizzu. To jste odvážlivci. Třeba takovou pizza, hej, to se objedná málo kdo teda. No, právě. Proto se to objedná málo kdo, že? A já vám zaručuji, že pokud se to objednáte, tak se dostanete do historie světa. Protože to se nikdy nevyskytuje, kromě úplně u všech, co tady někdy v životě bylo. Já jsem vyhodil pizzu. Jsi Hotovou skoro. Jenom mi stačilo upéct. Takže mám ještě k tomu to se nevyhazuje. byl omyl. To máme prohraný. Tak, no. Já se tady začnu píst. No, skvělý, nás. Ne, ona se peče! Ne, ona se mi to zaseklo! Ona, ne. Moje pizza. Tak já se prostě. Tak jo, ňam. Už jsem ji sněl. Vidíš? Skvělý. Proč jsem zas v tobě? Nejsi ve mně. Už ne, a byl jsi. Tak, já jsem připravený. Vítejte v umývárně u Bobíka, co si přejete, já vás semka nepustím. A máme jednu novou věc, co se nikdy nevyskytuje. Můžeme vám můžeme vám dokonce umýt prádlo, ale tady můžete, jo, i spodní dokonce. Ale ne, kalhoty, to ne. Jo, ale kdybyste chtěli, tak můžete. Ne. Ale chceš? No jasně. Aspoň trochu. Jež. Ne, pardon, vy jste se ještě neobjednali.
Když jste první ovláždovci, co se to u nás objednali, kromě úplně všech, co tady někdy v životě byly v této nějak to nestíháš. Jo, nějak to nestíhám, tak to kdyby si třeba že si Já ti pomůžu. Tady z bordela hlavně. Ne, nepomáhej mi s bordelem, spíš mi pomáhej s čím. Třeba... S čím jako? Já nevím, tak já to nestíhám, protože to jsme vyšli. Nebo neber si to. Už natočíme skoro hodinu, hej. 51 minut už natáčíme. Ale já už můžu. Jo, já taky můžu. Vidíte umývání Bobíka. Můžeme vám umýt oblečení a ještě si u toho najíte. No, to je pak skvělé. Ale nebojte. Náhradní oblečení. Teď tady... No víš, já to nevím, protože to se mi nikdy nestalo, že by někdo nosil náhradní oblečení, když ho potřeboval. Já nejdřív zavřel troubu a potom jsem se díval, proč tam nemůžu dát, protože byla zavřena. Aha. Aby jsem potřebovala nový stůl někde. Někde, kde budu moc krájet to. Tam ještě ty rajčata, když budeš mít ty plný stůl. Už zase! Já nemám. Peto! Jo, to si... Stejně mám to už nestihneme do nic, takže to je... Určitě si to dělám. Tak já se s tebou tady rozdělím v pizzu. Tam se mohla vzít pizzu. No, tak se to nestíhám prostě. Já potřebuji nějaký nový stůl. Počkej, a co je tohle? Double end pacient. Tohle, hej, já potřebuju nějaký nový stůl. Potřebuju stůl nějaký nový. Protože když jsou ty dva stoly plný, tak já nemůžu vyrábět další pizzu, aby se No, to... tak si jako další stůl. A kde mám koupit stůl, když ho tady nikdo nevidí? To je tady to nějaký bread. Počkej, co to je? To je, že... Jo. To asi není, že? To je chleba nebo co? Ne. Tohle je buff. Potřebujeme. A tohle je... Nepotřebujeme. Jenom ten stůl by se hodil, jakože. Ale já jsem připravený. Vítejte v umývárně u Bobíka. Dneska vám dokážeme dát 4 prvním zákazníkům co nejrychleji pizzu. A ostatním strašně pomalu. Ostatní mě musím upíct, ale vám. Ne. Aha, já jsem to málo nechal spálit. Vidíte ten fufr? Ne.
Tak tohle si neberte. Jo, dávám vám to. Si to musíte předat. No, ven. Ježiš. Prohraná hra. Ne, vůbec. Dělej, není to. Mega těsně. Sára mi dá, teda Lily mi dá meden. Promiň, já jsem zvyklý, že já jsem mluvil hlavně na holku, která byla Sára, takže já... No tak já vím, už se neříkám. Ne, ale takže neříkal jsem ti, že jsem hlavně mluvil na ní, právě. Tak si dáme pizzu. Já půjdu. Tady máme. Já jsem nestihala si vzít pizzu. No, Tak. tak čau no. Čau. Čau. No tak já asi taky půjdu, protože tahle hra se hraje nejlíp v těch dvou a nejlípe ve třích. Ale to už je taky jakože 3 minuty do hodiny, jo? Takže to už je celkem dlouho, no. Tak už jenom 2. Takže prozatím čau a snad brzy natočíme další pokračování, tak ahoj.